Rýnské nebo burgundské? Kardinál Dají rovnou přečetl žalm na Husovo odsouzení. Ještě včera slíbil, že proběhne řádné slyšení. Husa ani nepředvedli. To znám z Heidelbergu. Preláti si libují v překvapeních. Vznešený králi, obdržel jsem inkriminovaný Husův spis psaný jeho rukou. Mělo by se před soudci citovat přímo z něj, ne z článků, které někdo vypsal. Občas je dobré pány preláty klepnout přes prsty. Ten Dají je určitě Francouz, že? Ale měl by začít chápat, co to je ta naše německá důkladnost. Komise univerzitních mistrů a doktorů provedla srovnání žalobních článků, které předložil doktor Páleč, se spisem Jana Husa de Ecclesia a shledala jako správné pouze 11 z 42. Vznešený králi, vážení kardinálové a biskupi.